Kdyby prase mělo křídla. Vždycky bych na podzim třikrát vystřelil, ale jen do vzduchu. A prasata by se rozletěla do teplých krajů. Nějaké to termitiště rozrochala. Dva, tři klokany zakousla. A já bych seděl doma. Spál bych se borůvkovým koláčem a koukal do borůvkových očí svý Elišky. A škodná by mi mohla lézt na záda. Škodná. Škodná. To my už nesmíme říkat. Dneska je to zvěř, kterou lze obhospodařovat lovem. Protože škodí, pochopitelně. Ale dobře mi to nedělá, to si nemyslete. Stačí dva výstřely a už mě bolí tady. U srdíčka. Jak mi tam vždycky narazí ta pažba. Tak pravda, má trochu tvrdší kůrčičku, ale ostravská babička dělala zrovna takovej. Eliško, kulovnici! Co to? No tak, jestli myslíš to bušení teď, tak jsem žádné neslyšela. A vylekalo tě co? Lekla jsem se ostentativně. Že tě kousnu. Ale to nic, to jen Pepka naklepává řízky. Proč je Pepka naklepává o naše okenice? A vůbec, která Pepka? No Pepka, Pepka odvedla od Hricejů. Panečku, jak tak klepe. A máš rejt, žádnej tak neklepe jako Hricejovic Pepka. No z toho by jednou mohlo být moc pěkný přísloví. Jako když starý šlak trefil tu kunu. No přesně. Poslední, je díky Hricejovi taky někdy něco jiného než řízky? No hlavně stará Hricejka se po nich může utlouct. Pepka je tu s nimi každý den. No právě, taky bych rád někdy poznal, když do nekonečna natírám ty okenice. Co? Byla Pepka, co? To bylo naposled, to si pamatuju, aby tak začal něco větřit. Vrubel. Vrubel a větřit, taková šťastná povaha. Odcházel s písničkou na rtech. Zpíval si, za mou milou mi courá celé polesí. A Hrome, aby začal tak něco větřit. Hricej! Dlouze jsem o tom přemýšlela. Ať to stojí, co to stojí, přestanem s tím stůj, co stůj, není o co stát. Eliško, takhle nemluv, nevím pak, kterého slovesa se mám chytit. Tak ty zabušíš zrovna, když svému muži upevňuji kulovnici na bedra. To jak kdybych mu řekla běž a zastřel ho jako škodnou. Eliško! Kterou se obhospodařovat lovem. Já si dávám dobrý pozor, abych ťukal poprvé až po osmé. No můžu snad za to, že nad tím radím kafíčkem kapánek kafráme? Mám ho snad s úderem osmé vyhnat na mraz? No, a nepřibalím nic. Na scházení. A co já? Ale rozumím tě. Každý ráno mlčíme s Hricejkou nad tím naším kafíčkem. A já už koukám, abych už byl u tebe. Pochop to, já už to s tím nevydržím. Vždyť ona mě koženluha poctivýho dočista srdce z kůže. Vařit přestala. Ale ti ty vendula, že by? No rozhodně skluhla porce. No já pamatuju, vždy pořádné. No, vendula. Vendula pořádný porce, jo. Vždyť to její knedlo vepřo vzelo prázdnotou. No. Ale... Vem si. S černým rybízem. S černou krustou. Já neopustím Vrubela, už kvůli dětem, probírali jsme to stokrát.
kdo ví, láska hory přenáší. A pak i nemoce. Ne, nikdy ví. Eliško, pokud to, my k sobě patříme. My k sobě patříme jako Orfeus a Eurydika. Jako Apollon a Daphnis. Jako Aksamit a Kala. No a jaký to vzalo konec? Ne, nikdy vyspěš domů. Když konec, tak konec. Vidíš, Pugete? A to ses na dnešní večer tolik těšil. Slečna Rozárka tě pěkně načekala, jedna báseň, no, nic na plat, páníček ostrouhal. Cestou domů tě pohodí do rybníka, nikdo tě ani nezaleje. Hryceji, nemáš kouska citu. Na koho myslíš, že myslím, když peku svůj borůvkový kolář? Kdo vyčinil tu liščí kůži, si noc co noc dávám pod polštář? Tak proč si nedáš říct? No co pak jsem ženská tak povětrnostní, abych z tebe strhala košili sotva se zavrubelem zaklapnou dveře? Půjete? Bůh vás do kouta. Ty kanče starý, ať už jen ta košile dole. Zdravíčko, sousedé!